Pracujete na vývoji software, firmware či aplikace? Bude vaši aplikaci chtít každý? Pak pro vás můžeme získat dotaci. Hodila by se vám korunka navíc na mzdy, nájemné, zaplacení služeb poradců a expertů, nový hardware, nebo třeba prostě licence k jinému software, abyste vyvinuli ten váš? Zavolejte a u kafe si řekneme více.